Vlastně tahle výstava se jmenuje Feeding the Soil a oslovila jsem Aničku Hlačovu s nějakou jako busy konceptem, protože hodně řeší zemědělství a vlastně jako půda je pro ní nějaký téma velký a pro mě taky v mojí práci. Takže jsme vlastně vymysleli tuhle tu koncepci, že nějakým způsobem budeme mluvit o vlastně výživě, krmení země. Ale vlastně v nějaké naší spolupráci a interakci, tak Anna se rozhodla udělat nové sochy. A to jsou vlastně vzývači, co tam jsou vedle. A že budou vzývat ten Safe Space, což je můj objekt, ten pupečník, který vlastně vznikl jako moje představa nějakého bezpečného místa. Je to něco trošku mezi dělhou a okurkou z našeho skleníku, protože pro mě jak mateřství, tak vlastně i naše zahrada a skleník je prostě můj Safe Space. No, tak já tuhle instalaci, kterou jsme tady s Petrou vytvořili, vnímám jako zrození nebo vytvoření jakéhosi mezičasového prostoru, kde vlastně tady lidi nebo postavy jsou jakýsi reprezentanty civilizačního nebo společenského vědomí či nevědomí a nějaký určitý časový smyčky. To propojení s tímto senným lůnem, kde vlastně postavy jsou propojené tím jedním pupečníkem, tak vytváří zase takový jakýsi dojem taky určitýho vlivu nebo propojení člověka s přírodou, kde vlastně člověk nebo civilizace má potřebu tu přírodu zpracovávat, předělávat nebo zemědělsky obdělávat, aby mohla sklidit. No a vlastně pro tuhle výstavu vznikla i moje vlastně třetí věc, která je tady vystavená, a to je úroda. A nějakým způsobem je to objekt, který je něco mezi těhotným břichem, presem, ze kterého tříští vlastně úroda. Zároveň ho to trošku trhá, ta půda jako i vysychá, takže nějakým způsobem se tam snažila dostat tu ambivalenci toho, že to není tak jednoduchý. No. Já jsem někdy v září viděla na Instagramu, Petra Janda postovala jako tady tu svoji novou věc, která se jmenuje Safe Space. A tak tu věc jsem viděla jenom prostě na nějakých obrázcích. Ten objekt ve mně nějak žil a objevoval jsem je opětovně v mysli jako představa osobních hranic, protože vlastně i ve své práci teďka řeším to téma hranic, jako hranice těla, tělesnosti. A vlastně jsem strašně moc toužila s tím objektem performovat a se toho objektu nějakým způsobem dotýkat nebo vůbec mu nějak porozumět. A potom jednou Petra volala kvůli něčemu a jak jsem zvedla ten telefon a ona říká, a tady Petra Janda, tak já říkám, Petě, prosím tě, já na tebe teďka myslím každý den a hrozně bych potřebovala performovat v tvém objektu prostě boundaries. A ona říká, tak ti právě proto volám, že jsem si právě říkala, že bys náhodou nechtěla s touhle věcí performovat. Takže se nám to takhle zajímavě potkal. No, ještě bych ráda dodala, že jsem snažila zachytit nějakým způsobem jako vnitřní portrét nebo vnitřní osobu, tak jak by člověk vypadal, tak jak si představuju, že vypadám, když by se sejmula ta maska toho těla, když bychom třeba viděli v nějakým jiným způsobem, když bychom neviděli tu tělesnou formu, klasickou lidskou nebo klasickou podobu, moji darinovou, ale viděli bychom duši nebo viděli bychom nějaký vnitřní tvar, tak vlastně ten je jako víc neohraničený a tak jsem měla ty nohy a ruce takové jako nekonečné, chapadlovité, všude. Všude jsoucí a zároveň jsem čerpala inspiraci ze soch Aničky Hulačové, speciálně ze sousoší Romulus a Remus, který vytvořila někdy, teď střelím od boku, v roce 15-16 pro galerii Fotograf. Tak, to je celý. Já jsem všechny ty tři umělkyně, které jako na výstavu přispěly, to znamená Petru Jandu, a Anu Hulačovou, i Darinu Alsterovou už jako před lety poznala, já jsem s nimi spolupracovala, takže pro mě to spojení bylo velice jako příjemné a trochu i jako nečekané, protože všechny ty tři umělkyně se vyjadřují různými a dost odlišnými prostředky nebo dokonce v případě Dariny i jako jiným médiem, protože jako performativní umělkyně, která do toho vstoupila jako další interpretátorka prostě toho výtvarného počinu, safe space, který souvisí s plodností, těhotenstvím a
i s naší sounáležitostí s přírodou, tak vlastně jako se to nádherně propojilo, jako by jsme dostali do souvislosti všechny potřeby člověka ve fyzické i takové symboličtější rovině. Je to tedy, jak jsem řekla, plodnost a pak je tady teda to téma přírody, potažmo rostlinného světa, potažmo zemědělství. Anna Hulačová teda tady má nové sochy vyzývačů, což je spíš apel na naší trávicí soustavu a nikoli teda tolik jako na tu plodnost, ale v zásadě jako oddělovat si svět různých jako tělesných procesů nejde, že? Takže řekla bych, že ten rozměr je silně existenciální a i to, že jakoby tady komunikují ty přírodní materiály Petriandy s tím sochařským médiem, které je jako trvanlivější, tak je jako podle mě jako je to velice vydařená instalace dvou umělkyní, které jsem jako dosud neviděla pohromadě, takže asi takhle.